Toto nám vidím za nezbedníka. To je moje bažina. Do píči. Dámy a pánové, zdraví vás Šrek. Ano, jsem to... Do píči, to smrdí jako ono, počkej. Natáčej dál, natáčej dál. Dámy a pánové, tímto videem bych vás chtěl pozvat na velice epický drunk stream, který se bude konat již tuto středu, 21.8. v 19.00. Dámy a pánové, bude to speciální drunk stream se speciálním hostem, bude to oslava toho, že už jsme spolu na Twitchi 12 měsíců. Ten den to bude přesně 12 měsíců, co jsem poprvé zapl stream na kanále twitch.tv/opad04. Dámy a pánové, já vás tímto zvu a tento epický drunk stream. Bude to prdele, bylo tam brikule, spousta alkoholu, budeme tam pít fakt kurevský hovna, budou tam nějaký hororovky, bude tam spoustu her. Dámy a pánové, měli byste přijít, protože záznam bude urgentně odstraněn a všechny klipy taktéž, jelikož tam budou tak skurveně velký brikule, že bude prostě šance na ban a to nemůžeme riskovat. A když budeme OK až do večera, tak budeme o půlnoci IRL stream do lesa v tomto uchvatném kostýmu, který smrdí o totální sračka a nedá se v tom dýchat, ale co bych pro vás neudělal, dámy a pánové, 21.8.19.00, již tuto středu, twitch.tv/opad04. Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed.